V dnešním videu si zahrajeme minihru, která se jmenuje Lidský kanón. Tak jo, já jsem ve hře, šipky nám ukazují, aby jsme šli sem, tak já sem jdu, co se stane? Ok, jsem v kanónu, letím do dálky, takže to je další taková minihra, kde prostě se snažíte co nejdál doletět, doskočit, dovystřelit se. Jo, a hele, tady je nějaký TNT shop. Za 100 coinů si můžu koupit 20 TNTček, ok? Ale já si jich můžu koupit víc, protože mám docela dost coinů. Tak máme teďkon 140 TNTček. Podle mě teďkon doletím dál, když mám 140 TNTček, bude to tak? Yes! Předtím jsme doletěli nějakých 2000 a teďkon jsem doletěl 4000 a WTF, kámo, sbírat ty coiny je docela jednoduchý. Teďkon mi šipky ukazují k rebirtům, tak jdeme tam. Hele, tady to máme napsáno, co nám ty rebirty dávají. Prvních 20 rebirtů nám přidá to, že budeme dostávat o 100% víc coinů, pak už jenom po 50%, což si myslím jako, že je cool. Máme 180 diamantů, šipka nám ukazuje tady k vajíčku, tak si otevřeme vajíčko za diamanty. Co nám padne? Ok, jaká komonka, hele, kolik můžu mít petů a kde jsou vůbec peti? Tady, peti. Můžeme mít 5 petů, takže já můžu otevřít co nejvíc tady těch vajíček teďkon. Epic, let's go, hoši, epic nám padl, parádička. Tenhle nám přidává plus 400 a tyhle ty nubácký nám přidávají plus 100, ok. Takže teďkon dohromady máme od petu 800 TNT power. To si myslím, že je velice parádní. Teď schválně, jak daleko poletíme. Jako, hele, je to docela dálka, jakoby oproti našim minulým výstřelům. Máme teďkon 7000 goldů. Sledujte už, jak všichni tady mají ty stejný pety, prostě. Tak, jdeme se znova vystřelit, jak daleko teďkon doletíme. Náš nový rekord, let's go, přes 10 000, což v minihře progres docela rychlej. Docela jako by pohodička. Jdeme nakoupit další TNTčka. Tak, už máme 480 power, znova se rebirtneme. Tak jo, hele, hoši, dvakrát jsem se rebirtnul, mám teďkon 800 TNTček od těch petů a schválně, jak daleko doletím. Ty kokos, jako i tak daleko, hoši. Hele, co to je, super TNT, jak se sem dostanu? Musím mít 5 rebirtů, aby jsem se tam dostal, ok. Já si myslím, že to jako budeme mít docela za chvíli, nechci kecat, ale myslím si to. Jdeme si koupit nějaký další TNTčka, protože máme fakt hodně coinů. Kolik stojí další rebirt? 600 TNTček. Hele, já si myslím, že jednou se vystřelím tady z kanónu a budu mít na to. Aha, no tak, tak teďko ne, protože ten kanon mířil na špatnou stranu. Ale i tak jsme jako doletěli docela daleko. Nice, máme třetí rebirt, což mě zajímá, kolik nám budou dávat ty TNTčka tady. Ale na to potřebuju 5 rebirtů, to nám ještě chvilinku zabere. Tak jdeme se vystřelit. Každopádně, vy, co jste tady nový, nezapomeňte dát odběr, protože strašně málo lidí tady má odběr. A kámo, prostě doletíme 10 000 daleko a to mám koupených 0 TNTček, což je velice parádní. Takže jdeme nějaký dokoupit a jdeme se vystřelit. Tak koupil jsem 302 TNTček. Předtím jsme dolítli 10 000 a teď dolítneme kolik schválně? Kaž skoro 12 000, to je v pořádku. Tak máme 30 000 coinů, koupíme tady nějaký TNTčka a můžeme se po čtvrtý rebirtnout. Ještě jeden rebirt a budeme moci jít do té super TNT lokace. Jak daleko doletím schválně teď? No, moc ne. Takže asi jakoby záleží i jakoby, jestli mě ten kanon vystřelí nahoru, rovně, dolů. Teďkon máme dohromady i s petama 1500 TNTček. Tak schválně, jak daleko doletíme. Můj tip je tak 15 000. Ok, 16 000, ale skoro jsem to typl dobře. A na další rebirt potřebujeme 1000 TNTček. Ok, no, to bude mít za chvilinku, ještě 400. Máme už přes 2000 TNTček dohromady, tak schválně, jak daleko doletíme. Podle mě tak 20 000 bychom mohli. 18 000, 19, 20... Ty kokos, ale hodně přes 20 000, skoro 30 reálně. Teď, když si koupím co nejvíc TNTček, už se budu moc rebirtnout. Yes, můžeme se rebirtnout po pátý. Máme 5 rebirtů, dostali jsme je achievement a jdeme do téhle lokace. Protože tady nám dávají ty TNTčka, co seberem teď plus 3. A když půjdu sem, tak mi kolik budou dávat? Plus 6, což jakoby je dobrý, ale čekal jsem větší bomby, hele, upřímně. Hele, tady nějaký oby. Ukáž, pojďme do toho oby, co se stane? O, nějakým oby i s mýma petama. Kam podle... to je jedno, jdeme do něho znova. Mě totiž zajímá, jestli dostaneme něco, když to oby uděláme, ale jakoby, co musím říct, že co je blbý na tomhle oby, je to, že jsem tady s petama, jo, takže to je docela těžký kvůli tomu. Každopádně já doufám, že to nějak zvládnu. Tohle musím přeskočit, nice, pojď Dodo, skočíme sem. Hop, hop. Yes, dali jsme to, schválně co dostaneme. Co jsme dostali? Nějaký diamanty, ale nevím kolik. Každopádně si teďko můžeme otevřít další to vajíčko za 320 diamantů. Tak se nám padne zase common, kámo. Ale furt je to lepší než ty peti, který mám equiplý, takže to beru. Můžeme si teďko i zaspinovat, tak schválně prosím, ať nám padne ten legendary, kámo, nebo ten mýtický. To chci. Pojď, zastav se! Dostali jsme ho? Počkej, dostali jsme toho legendárního, ukáž? Yes! Jo, to jenom 600. Jenom 600! Jakoby je to teď můj nejlepší pet, jo, ale čekal jsem nějaký totální rakety. Teď jenom peti mi přidávají plus 2000 TNTček, takže jsem zvědavý, jak daleko doletíme, ale čekal jsem od toho peta teda větší bomby. Kam podle mě doletíme 30 000 určitě. Určitě 30 000, ukáž? 26 000 jenom.
Cože? Hele, víte co, hoši, já teďko nafarmím co nejvíc rebirtů a pak se vám ozvu. Tak jo, nafarmil jsem 10 rebirtů a teď začíná ta pravá sranda, protože teďko už se nebudu rebirtovat, ale teďko budu jenom farmit goldy a kupovat co nejvíc TNTček, abych mohl dolítnout co nejdál. Zároveň jsem taky koupil 3 tyhle boosty, které mi dohromady stály 1000 robuxů, jo, takže doufám, že za to dáte like, protože to dělám pro vás, jako i pro sebe, jo, ale i pro vás. No a teďko budeme kupovat co nejvíc TNTček a prostě farmit to. Můžeme se tady koupit tohle vajíčko za 320 diamantů, tak snad nám teďko nepadne to nejhorší epic, nice, doufám, že nám přidá víc jak 1000 TNTček, aspoň ukáž. Yes, 1000, paráda, tak jo, dáme tohle pryč, ten přidává jenom 100 a vezmeme tohle, ten přidává 1000. Tak a teďko podle mě doletíme třeba 50 000 daleko, jako reálně. Ukáž, ani nevidím, jako sem, jak jsme daleko, ukáž, 30 000. Co, já jsem spadl, kámo. Ok, pokus číslo 2. Snad teďkon zase nespadnu, jo, ta hra má taky svý mouchy. Prostě tam byl kousíček, nějaká mezera a skrz ní jsem spadl, ale skočili jsme skoro 50 litrů, jak jsem říkal, paráda. Hele, já si myslím, že teďkon bychom mohli jít do té super TNT zóny, když jsem si koupil několik těch boostů. Kolik mi teď dá jedno to TNTčko, ukáž? Plus 20? No, jakoby, dá se, jo, není to nic extra, ale dá se. Co, kde jsem vzal 2000 gemů vůbec? My teďkon si budeme moct koupit to nejlepší vajíčko, let's go. Jo, aha, já jsem je dostal, myslím, tady za ty invitey, tak jdeme se otevřít to nejlepší vajíčko, co tady je. To jako je bangra, padne nám to nejhorší, kámo. Samozřejmě, že nám padne to nejhorší. Kolik nám to aspoň přidává? 1200? Možná jsem čekal maličko něco víc, ale dá se, no. Teďkon máme přes 5500 TNTček, tak schválně jak daleko doletíme. Ukáž? Jo, to je docela rána, já jsem restartoval hru a teďko tady dokonce i vidím tu dálku, kterou dolítnu a skoro 100 litrů jsme skočili už. Doufám, že mě to nebugne zase z mapy pryč. 80 000 jsem skoro skočil, dalo nám to přes 250 000 coinů, takže si tady koupíme zase nějaký TNTčka, nice. O, já se tady ještě za rebirty můžu vzít i trail, to jsem ani nevěděl, kámo, tak vezmeme tenhle, ten je za 10 rebirtů. Sledujte už, jak jsem žlutej takovej, nebo jakoby ta žlutá čára za mnou, že jo. Teďko podle mě bychom mohli dát tak 140 000. Dáme 140 000? No, 140 000 asi nedáme, hele, dáme jen tak 120 podle mě. Jen tak 120. A už ten progres je teda pomalejší. To jakoby musím uznat, ne že ne, hoši. Ftf, jak jsem vyletěl daleko. Kámo, to bude náš rekord. Teď nás to nějak dobře odrazilo, koukejte i tady. Dáme 200 000 možná, nebo? Ukaž, jak nás to odrazí teď? No, trošku hůř nás to odrazilo. Trošku hodně hůř. Ale jako dali jsme raketu. Je to náš nový rekord a dostali jsme za to 600 000 coinů. Hele, čekal jsem teda víc, ne, že ne? Chvilku jsem afkoval a momentálně mám 14 milionů goldů. Tak jdeme to všechno utratit. Schválně, kolik teď budeme mít TNT, čekámo. Tak jo, všechno to koupíme. Ty kokos, možná přes 10 000. No, i když to asi ne. Nebo možná? Možná? Yes, přes 10k, let's go. Utratil jsem všechno a dohromady máme nějakých 14 000 TNTček i s petama a schválně, jak daleko dolíteme. Jako musím říct, že jsme se dotkli země třeba až na nějakých 100 tisících. A jako hej, čekal jsem, že dolítneme jakoby dál, ale ono tady hodně záleží na odrazu, jo. Protože já jsem se odrazil tak jako blbě, takže jsem teďko dolítnul nějakých 161 tisíc, což není jakoby úplně nejlepší. Doutratím ty peníze, co jsem tady vydělal a jdeme znova tady nechat vystřelit z kanónu. A snad teďko nás to vystřelí líp. Počkej, co? My letíme zpátky! My letíme zpátky! Ne, zastav se, Dodo, zastav se. Ale kolik jsme za to dostali? Jenom milion, jo. Každopádně máme 5000 diamantů, takže si můžeme otevřít tyhle ty dvě nejlepší vajíčka. Prosím, ať nám nepadne common, třeba rare nebo epic. To by bylo nice. Tak pojď, sám padne rare. Yes, to je dobrý. A otevřeme druhý vajíčko hnedka a epic! Kámo, to jak jsme lucky. Hodně nice. Kolik nám budou přidávat? 3000 a tenhle 2400, takže teďko nám peti přidávají 3600, ale když se ekvipnu ty, co nám teď padly, tak nám peti přidávají 8000 a máme ještě milion, co můžeme utratit, takže za ten milion nakoupíme TNTčka, tak a dohromady už máme skoro 20 000 TNTček, tak pojďte, necháme se vystřelit, jak daleko teď dojítnem, mě to úplně bugnulo, už jsme na 300 tisících a ještě jsme se nedotkli ani země. Kámo, teďko musíme dát 100% přes 500 000. No, tady nás to docela seklo. Předtím je docela pomalu, ale přes 500 000 určitě dáme. Sledujte už, kde jsme. A jsem nejlepší na serveru. Tenhle týpek nejvíc skočil 140 tisíc, tenhle 430 tisíc, ale já skoro 500 000. Ale tímhle skokem jsme skočili přes 600 tisíc. Každopádně jsme se stali nejlepším hráčem na tomhle serveru. Pokud byste chtěli pokračování, dejte 1000 lajků a sdílejte. Hoši, mějte se, to je všechno a čau.